Zdravím vás, elektrifiťáci. Tak dorazili jsme do Německa na závody Federace NAC. Je to Ronny Rockel Classic, kde jsem od Ronnyho dostal pozvánku, takže toho chci využít a pořádně si tady zazávodit a ukázat snad svoji obvyklou formu. Za chvilku začíná registrace, takže bych se teďka trošku ještě posilnil, vychází mi to hezky na čas. Přijeli jsme krásně na začátek registrace, která je od 12 do 2, takže jsme se ještě i ráno vyspinkali docela dobře, nemuseli jsme vyrážet tak brzo. Takže já si dám teďka obídek, jdem se zaregistrovat. Už se těším, až si po cestě lehnu a dám nahoru kopyta, brambory hovězí, ještě si do toho nasypu sušený banán s meruňkama, si to tam právě dávám teď, protože kdybych to měl v lednici, tak by mě to změklo a nechřoupalo by to, no, ten banán. Tady sváčák, už jsem říkal, brambory, hovězí, rašidový máslo, sušený meruňky, sušený banán. Už tam není tolik vody. Ty brambory, trošku mě to pomůžou usušit. A doladíme pořádně formici. Těším se, až si dám nohy nahoru. Snad všechno půjde hladce. No, tak jsme dorazili na registraci, ale teda tohle jsme úplně nečekali, tyjo. Nahoře, snad to bude rychlý, ale mají tady hezký rybníček. Tak, čekáme na registraci, můžeme si zkrátit čas s nějakým povídáním. Jak bylo v Číně, to bylo? Ale bylo to fajn, co se jako organizátorského hlediska týče. Tak to bylo dobrý, že opravdu vyzvedli na letišti, dovezli na hotel, že člověk neměl takový ty stresy s taxíkem a co a já jsem odrbou, že jo, a tak. Člověk neví, jak to tam funguje. Navíc nemá data, bo máš, ale drahý data, takže vesměs bez připojení odříznutý od světa, protože spousta věcí tam je zablokovaných, jakože WhatsAppy a všechno to tam nefunguje. Tak naštěstí mě dovezli, já jsem se ubytoval a hnedka věděli, že chci trénovat, to bylo jasný, tak na mě počkali ve vestibulu. Kopnul jsem do sebe Actinox s citrulinem a mastil mě ukázat fitko, který byl 24 hodin denně otevřený. Tak to bylo moc fajn, že jsem to nemusel nějak jako řešit. Byli tam lidi v tom fitku? Jo, chodili tam jak hotelový, tak závodníci. Aha. A oni tam mají jako vyloženě nějaký svůj klub, ten Golden Times. A byli tam i boxeři, tady boxeři, víš, a jakoby tenhle ten, jako, že to mají v součástí toho hotelu nějaký kemp, nebo já nevím. A takže se tam dalo cvičit, bylo to furt otevřený, normálně volně přístupný. A vlastně potom na závody taky odvezli ze závodu, pak zase zpátky domů. A to bylo super, ty Číňani jsou takový hrozně jako organizovaný, že teďka vždycky za toho přijdu a teď bys měl být tady, jo, teď bys měl být na nástřiku a to, teď jako, říkám, to je moc brzo ještě to, ať tě jako nastříkaj. No a teď bys měl být tady a už by se s ním jako připravovat, už by se s ním pumpovat, protože to měl mají někde nějak jako nalajnovaný. A říkám, teď máme ještě hodinu nebo hodinu a půl, jak ještě tady chci ležet. A oni, ne, už se musíš jít chystat a připravovat. Tak jsem vždycky jako šel, aby byli spokojení. Tam jsem jako, vypařil jsem se zase zpátky, lehnul jsem si nohy nahoru a bohužel ten Anglán, ještě co tam byl jeden Evropan, tak ten je poslouchal, takže ten se tam pumpoval 2 hodiny v kuse. A pak to jako taky dopadlo dobře. Ale jako bylo to fajn, jako mě to hezky zorganizovaný, šlo to poměrně jako na čas. Taková fakt velká show, no. Kolik tam bylo lidí jako diváku? Jako byli diváci? Nebo? Byli, ale člověče nedokáže to teda odhadnout na nějaký jako čísla, no, 1000. Jo, nevím. Ale jakože hodně teda? Jo, bylo. Oni tam měli i udělaný takový jako kuchyt.
prostě za rozhodčíma takový ty křesílka, víš, vloženě pro ty VIP, jako fakt, že se to jak, mě to připomnělo, přišlo mi to jak v Arábii, jak mají, že tam sázejí, víš, jak na ty koně, tohle z toho. Tak tam asi taky každý měl nějakého svého atleta. A byl to teda jako neskutečný zážitek, i ty lidi celkově jsou jako hodně ochotný, vstřícný a jdou jako snaží se ti pomoct, protože chápu, že to pro tebe jako není úplně jednoduchý tam bej. A i co se týče třeba v restauraci, tak taky jsem tam přišel takhle umaštěnej od barvy ještě, že jo, když se závodu rovnou na žrádlo, to je jasný. A vůbec neměli s ničím žádný problém, jo, že by si říkal, že to je nějaký bezdomovec nebo tohle. Ještě ti dali pití zdarma, předkrm zdarma jsem dostal, bo not money, jediný co jsem z nich dostal. A všechno za půlku, jídlo, jako skvělý. Klidně bych se tam vrátil jako turista, jen tak jako na Kukajdu, vůbec mi to tam... Bylo to super, zážitek, no, ty závody. Dankeschön. Jsme v rozcvičovně. Podívej, mám to i se srdíčkama. Tak to tam pinknem. Hele, aspoň si trošku vykompenzovali to, že tady ležíme na zemi. Hele. Tak s Pavlem už jsme vyspinkaný do Ružova. Forma jde dobrým směrem. Koukali jsme na to. A teďka je poslední jídlo, pravděpodobně předtím, než to půjdeme natřít, napumpovat a na pódiu. Rýžový nudle, zalitý, scedený, rychlovka, zase banán, meruňky, ať tam máme nějaký draslíček a arašídy. Ať tam něco chrupne ještě. Takže to si vychutnám a za chvíli půjdeme na to. No, za hodinu a půl tam budu stát. Zweiten. Oh, ja, 52 sind ein Reis für den Rücken.
von Nachman Bohm. Sieger hält 1250 Euro Cash. Nach hinten bitte. So, kommt das Beste jetzt am Schluss? So, gibt alles, meine Herren. Wir nehmen einen Erden, Doppelbizeps, los geht's. Holy moly! Alter! Was ein Tier! Da spielt jemand Musik! Latissimus! Von vorne bitte, Let's Spread! Ach du Scheiße! Leck mich am Arsch! Alter! Zeig mir Brustpose, Side Chest! Triceps, seid ihr Trizeps-Pose? Von hinten mit den Doppel-Bizeps. Real Doppel-Biceps, please. Bring ihn dann! Was ist das denn? Danke, Gentlemen, let's spread. Latissimus Pose von hinten bitte. Front Doppel Biceps, Doppel Bizeps von vorne, meine Herren. Ja! Let's spread! Genau! Let's spread, Latissimus Pose von vorne bitte. Genau, meine! Side Chest, seine Brustpose. Eine Pose, komm! Wahnsinn, was da oben steht. Wahnsinn. Side Triceps, seine Trizepspose. Vielen Dank, meine Herren. Rear Double Biceps, Double Bizeps von hinten, bitte. Gottes Willen, was machen wir? Ja! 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 Applaus, meine Damen und Herren, ist ja schon ein Wahnsinnsfeld. Latissimus Pose! Let's spread! Hallo! Vielen Dank, meine Herren. Von vorne bitte Bauch und Beine vom Front, die Abdominals und Thighs, please. Abdominals und Thighs. Brutal, oder? Hey! Most muscular! Und jetzt kommen wir mal richtig was hin. Komm, Männer, alles! Komm, das! Applaus für uns! Dazu, Ronny. Einfach brutal! Die Männer kämpfen hier und zeigen sich nochmal. Ich muss euch nach hinten bitten. Es geht schon noch weiter. Sehr gut, Jürgen. Vielen Dank, meine Herren. Ihr dürft zurückgehen. In dieser Pass. Vielen Dank. Haltet durch, nicht dass ihr da noch vorbeikommt. So, das ist der Wahnsinn, oder? Also, jetzt macht mal ein bisschen Dummy-Tops.
Walters. Auf! Gib ihnen Mut! Gib ihnen Kraft! Ihr müsst alles geben, guckt euch diesen Vormann! Hat's jeder verdient! Latissimus Pose, let's pray! Für Athleten und die kämpfen beide. Sehr sympathisch. Side chest, seitliche Brustpose. Seitliche Trizepspose, side triceps. Wie nennt man den Doppelbizeps von innen? Rear Double Biceps? Doppelbizeps, ihr dürft ruhig reinfeuern, überhaupt kein Problem. Richtige Profis kämpfen untereinander. Latissimus Pose, let's pray. Wir nehmen meine Hand von vorne mit den Bauchbeinen. From the front, abdominals and thighs, please. Hier kämpfen die zwei, also das ist der Wahnsinn. Da sitzt alles, jede Pose. Yes! Ihr dürft zurück in den Vielen Dank. Dankeschön. Dankeschön. Applaus an die zwei. Das war jetzt haben wir noch zwei. Jetzt geht es dann schon um richtig Geld. 57 Euro für den zweiten und 12,50 für den Sieger. Die zwei. Ronny, was sagst du dazu? Oh, ich denke, es wird knapp. Es wird sehr knapp. Es kann nur knapp sein. Die waren beide mega. Und was meint ihr? Habt ihr Favoriten? Habt ihr Favoriten? Es kommt, schreit nach vorne. Wer ist euer Favorit? Okay, die Jury muss entscheiden, meine Damen und Herren. Vize, zweiter Platz geht an die Startnummer 108, Andreas Posse, Vizemeister bei der Ronny Rock Racing Open, 57. Wahnsinn, Wahnsinn, das war knapp. Es war ein heißes Duell, es war absolut mit das Highlight des heutigen Tages bei der Ronny Rock Racing Open 2023. Sieger wurde Lubo Schladek, Stand 113, 12,50 Euro. Athletenförderung gegen Cash, zwei Riesentüten, fetten Rudi von Ronny und Zack Plus. Und dann. Wahnsinn, Wahnsinn, Wahnsinn. Jetzt nehmen wir mal den Sieger in die Mitte. Ronny, Jassi Lorenz, jetzt auf der Bühne. Mit Ronny Rocker.
Ja, sind nicht mehr zählen, weil die Hände waren mein sportlichen Fuß, Leute, ihr wart so geil. Super Wettkampf. Und wir sind uns alle einig. Ein ganz großer Sport. Ich sage herzlichen Dank an alle Teilnehmer, wart so mega. Liebes Publikum, wir waren auch so mega, wart so tapfer, war ein langer Tag und Menge Teilnehmer. Aber es hat sich gelohnt. So. Das war's jetzt schon. Lubisch bleibt noch kurz da und die anderen Seite mit guten Essen gehen. Vielen Dank, dass ihr da wart. Also, vielen Dank. Hier noch ein Einzelfoto. Ja, Kubo. Jsme po závodech, tak klasicky mekáči. Guten Tag. Jawohl. Mám wrap, chicken. Se sweet chili, víc si nezasloužím. Ne, já už jsem měl sardinky, teď jsme sem dojeli. A kapřičku dětskou lazaně, bylo to docela dobrý, takže zeleninka. No a je to doma, Pavli. Jsem rád. Jo. Závod jsi užil? No, tak hele, vždycky to ležení prostě vzadu. Na té karimace není nic příjemného. Mělo to trošku zpoždění, asi hodinku. Myslím, že to bylo hodinku, no to není zase až tak hrozný. A, ale jo, jako pak na tom pódiu jsem si to užil, rozhodčí docela se mnou jako interagovali. Takže to bylo fajn, dobrý pocit, že mě nějak jako vnímají a že mě to nadávalo takovou tu, že se nadechneš do těch bojů. A jo, jako užil jsem si to potom, vlastně když nás tam vyvolali tu top dvojku, tak už tak nějak jako si říkáš, jo, tak aspoň jako ta top dvojka, jo, už bojuju o to. Takže tě to i trošku uklidní a víš, že to je asi poslední vyvolání, jak jsem do toho dal všechno. Pak jsem si akorát už ještě užil sestavu, mě tam pustili nějakou random hudbu, ne úplně nic nejlepšího zrovna, ale... No ale je to doma, krásný pohár, být s Ronnie Rockelem zase na pódiu po 5 letech vlastně, když jsme spolu závodili, tak to bylo fajn, nabídl mě potom, pozval mě na příští ročník, tak věřím, že toho využiju a pozval mě na společný trénink, no a to se neodmítá, teda to furt je to legenda, furt je to jméno, no. Je veliký. Ale vypadá furt pěkně, no, jo. To jsme právě jako říkali, vypadá furt pěkně. No a já teďka zítra jdu na nový tetování, to vypadá. Nechám si tady na krk zvětšnit čínu, protože to je moje největší výhra, tak chci mít pomátku. Na sushi půjdeme. Čínu jako co? Jako vlajku nějakou nebo srpaka, jo? Ne, teďka zrovna mě přišel návrh od Tatéra a co se mě líbí. Aha, jasně. Památku na vítězství teda v kategorii, ale jasný. Pro mě to hodně znamená. Byl to velký zážitek, chci s tím mít památku. A máme s manželkou výročí, takže půjdeme na suši, takže už se moc těším. Je to super. A nějaké ještě vlastně, ještě nějaký soutěži tě čekají? Nebo? Jo, teďka se nám týden oráz, nebo respektive oráz, to znamená, že budu cvičit jenom jednou denně a trošku víc jednu jídlo. A pak zase zatáhnu na 3 týdny a do Španělska na PCA World. A to bude takový zlatý hřeb tyhletej evropské jakoby části. A tam si to zakončím, snad užiju. Ve Španělsku ještě třeba se ohřeju, když to bude taková rychlá otočka. A pak Dubaj. No. Na Expo. Jsme to doplnili. Na Expo, jako minulý rok. Tam se teda taky neskutečně těším. To bude super zase tam vidět tyhle ty velký jména. Musím si vzít opasek sebou, aby se mě na ně podepsali všichni. Mm-hmm. Ještě doplníme na Expo stánek Extrefitu. Vlastně Extrefitu, přesně tak, díky za doplnění. Že Extrefit ten je prostě všude. Takže tam je velký stánek. A to je vlastně největší show dneska už na světě. Si myslím, že to je. FIBO už není tak velký. Takže bude čest tam stát, budu tam ve skvělé formě, takže si to tam užiju. Právě v těchto těch i arabských zemích je fajn, že když vás třeba neznají, tak oni dokážou ocenit, chod tam za váma, choděj, fotěj se. A člověk si to jako užije, že tam nestojí jako kůl v plotě a fakt mají zájem. Tak to bude fajn, no. Tak jo. Tak si dej. Tak si to jdem dát. A čeká nás dlouhá cesta domů ještě. A děkuju Pavli za podporu a že jsi mě odvez, no.
tyjo, z tebe by to taky nešlo. Díky moc. Ale jak jsi užil jíst vůbec? Takhle rychle v autě jsem ještě nejel. Jako vůbec prdele. Mám stále to za to, mám. Já jsem říkal, hele, kdybych nevyhrál, tak mám zážitek do konce života. Mějte se.